Tak ahoj, moje jméno je Honza Novotný a dnešní díl bychom udělali trošku speciální. Skrz Café Mojenek bychom rádi zveřejnili, nebo bych rád zveřejnil záznam z dnešní přednášky pozdní odpoledne s Dokrem, kde Martin Damovský poví nějaký základní úvod do Dokru. Takže se dobře bavte. Já začnu. A tady je spousta lidí, jsem zase úplně nervózní, takže to bude veselé. A začneme, já tomu říkám přednáška Docker is the world, nebo pletem světem Dockerem. Jak chcete. Tím, že dneska máme dvě přednášky, tak moje bude taková úvodní, takový nástěn, co ten Docker je, co umí, co neumí, zajímavosti okolo Dockeru, a pak ta druhá bude více o tom testování, o nějakých praktických věcech, že tak už se to krásně zapadne. A snad z toho celého dne budete mít nějaký zážitek a zítra, pokud si pět lidí z vás zkusí Docker, tak pro mě to bude úspěch. Takže jednak nějaký úvod do Dockeru, ukážu spoustu demíček, demíčka snad budou fungovat. To bude veselé. Podíváme se na Docker v cloudu, jaké jsou možnosti, jaké jsou varianty, jaké jsou možnosti využití Dockeru ohledně Internet of Things. To bude trošku možná takový náhled, ale uvidíte sami. A pak nějaké zajímavé novinky z poslední konference o Dockeru, která byla nedávno v Barceloně. Kdo já jsem? Tady mě pár lidí zná, jsem dával z Hradce a dalších 50 lidí asi ne. Tak já jsem strukturovaný vývojář, javista, který má rád Javu, má rád databáze, continuous integration, Docker, takový trošku ten DevOps styl. Jsem původně z Ostravska, teď bydlím v Praze, pracoval jsem v Tietu, v Javaltu a teď jsem ho nechal. Stejně jako říká Lukáš, taky nabíráme. Kdybyste chtěli pak psát nějaké feedbacky, ať už pozitivně negativní, tak na můj Twitter. Začneme jako na všech konferencích o Dockeru. Kdo zná Docker? Skoro všichni, super. To je klasika. A teď, kdo používá Docker v produkci? Master nasazení. Nikdo. Jeden. Pak. Pak se ti vyspovídám, to je no je taková věc, že ten Docker všichni znají a málo toho používá reálně. Nějakým produkčním nasazení všichni jenom tak jakože šáhnou si na něho, vyzkouší a tím to končí. Takže uvidíme, co pak dostanou s kolegy během pauzy. Ten Docker, co to vlastně je? Všichni jste říkali, že to znáte, a to jenom zmakuju. Je to technologie pro virtualizaci. Spousta z nás má nějakou virtuálku ve VirtualBoxu, ve VMwareu, v Parallelsech a podobně. A tohle je nový level virtualizace, kdy vy děláte pouze virtualizaci samotné aplikace a jejich knihoven. Není tam už ten operační systém. V tu chvíli už to má jiný rozměr a můžete krásně ty aplikace od sebe izolovat, můžete jim dávat dané množství megabajtů RAM, dané množství CPUčka, nějak různě si s nima hrát, můžete je jednoduše distribuovat, tím, že třeba takový Tomcat v Dockeru má nějakých 100 mega, tak se to krásně i dá posílat po nějaké síti, kde máte třeba Edge. A což je super, dá se to krásně použít pro development prostředí a pro nějakou automatizaci na continuous integration na takové věci. V té produkci to jsem tam schválně nepsal, protože zatím je to fakt opravdu v plenkách, málo kdo to používá. Vím, že třeba eBay, jednu dobu psali, tím dělili nějaké video, kde už používali Docker verze 0.8, jako ještě jako fakt alpha release, a denně nasazovali do produkce nad tím Dockerem. Trošku ostrostřelci, ale fungovalo jim to. A
tomu Dockeru, co to ještě zároveň je, je to taková celá obrovská platforma pro použití. Není to jenom jeden kontejner, ale je to, není to takový balíček, balíček aplikací, balíček nástrojů, tomu dodávají. Člověk pak může jednoduše sdílet ty, ty kontejnery, může je distribuovat, může je nasazovat, mít s nimi nějaké dependenci, nějak takovou tu orchestraci, může dělat clustering, atd. Už to trošku pokročilo od té verze 1.0, teď je tuším verze 1.9, takže ten vývoj jde krásně dopředu. A co je asi nejdůležitější bod, je, že Docker je zatím pouze a jen pro Linux. Já jsem viděl pod, pod FreeBSD. Pokud máte něco jako já, jako MacBookka, tak jsou cesty, ale není to úplně, není to úplně přímočar, není to nativní, člověk to musí virtualizovat, ale to ukážu. Ale co je důležité, Microsoft je hodně aktivní na této sféře a snaží se... Ano, chce ho taky. Snaží se ho naportovat na své Windowsy. Už měl nějaké, teď nevím, jestli už měl, nebo v těch firmách bude mít technické preview Dockeru pro Windows servery. Takže jednoho dne na Windows serverech pustíte Docker. Ale předpokládám, že to bude stylem, že si tam pustíte pouze kontejnery, které jsou nějak přikládané pro Windowsy. Že to nebudou třeba Office, pustíte v Dockeru, nebo Internet Explorer. To je krásné. Šest. Já bych všechno třeba. S tím Applem, jak říkám, tam zatím to prostě je bída a já se nemyslím, že to někdy bude na Dockeru. Teda, že někdy bude mít Apple podporu pro Docker. No, trošku takový úvod vlastně o tom projektu, kdo zatím stojí, co to dělá, kdo to dělá, proč to dělá. Stojí zatím jedna firma, která se jmenuje Docker Incorporation, která je v podstatě sponzor celého toho projektu. Nedávno měli dohromady možná 50 lidí, něco takového, celá firma, ale na GitHub komitovalo 800-900 lidí, takže oni jsou fakt jenom sponzorem a jenom to, to řídí tu komunitu, ten vývoj a všichni ostatní, jako Red Hat, IBM, Google, Cisco, lidi jako my, to prostě tam komitujou zdarma za, to, jenom kvůli tomu, že se jim to líbí, očekávají, že z toho něco bude a chtějí se na tom podílet, chtějí to dál vyvíjet a posouvat. Je to už docela staré, dneska už je 2016, takže už to je skoro 3 roky starý projekt. No a ještě to na tom Linuxu, jak už jsem říkal. Tady je takový krásný slide, taková ukázka, to jsem našel na jejich stránkách, co oni, čím se můžou pyšnit. Na GitHubu mají strašně moc tisíc hvězdiček, to jsou strašně oblíbení. Kontejnery, oni mají takovou centrální repo, kde si člověk může publishovat ty kontejnery a pak lidi můžou stahovat. Tak mají přes 400 milionů kontejnerů stáhnutí, bude šílené. Mají desítky tisíc aplikací v tom Dockeru. Spousta projektů to používá. No, dokonce přes 1000 už kontributorů, kteří tam aktivně komitují do GitHubu a dávají pull requesty. Musí být šílené. Člověk je do práce a vidí tam každý den svůj nových pull requestů, které musí zpracovat. A je spousta meetupů v Dockeru. Vím, že v Praze je jeden, který organizuje Kuba Veverka, nedávno i v Brně se založil. Práci, myslím, že není žádný, to nebylo tu ani v Ostravě. Ale kdybyste chtěli, tak do Prahy přijďte. Teď trošku nasním ty rozdíly mezi tou klasickou virtuálkou a tím Dockerem. Ať jsme všichni na stejném levelu a víme, na co jdou. Když máte klasickou virtuálku, tak máte hardware. Ten hardware ten je prostě všude stejný, bez toho se neobjedete. Máte nějaký operační systém, ten je potřeba v případě Dockeru. A v případě virtuálek tady běží nějaký hypervisor, a to je VMware, Zen Server, já nevím, co může být, třeba VirtualBox, už to tak nazvu. A pak máte samotné virtuálky, kde v každé virtuálce běží zvlášť operační systém. Což je úplně
šílené, když si člověk vezme, že je schopen celý ten server zatížit jenom tím, že tam pustí 500 virtuálek, kde bude jenom operační systém a nic dělat nebude. Vůbec nic dělat nebude, byl tam jenom operační systém. Najednou vám dojde, vám je CPUčko na 100% a vyslejím žádný. Takže ten Docker, tady běží nějaký Docker engine, který to celé umožňuje a pak samotný kontejner je aplikace plus ty binárky a knihovny, které jsou tomu potřeba. Už není potřeba duplikovat operační systém, to krásné, jednoduché, funkční. No, jak to funguje? Je tady nějaký Linuxák, nějaký pak hardcore Linuxák, který by rozuměl věcem jako cgroups, namespaces. Super, jsme na stejné linii, zase na nikdo zajde. A on to využívá věci z Linuxového kernelu, které umožňují izolaci těch procesů, alokování CPUčka, paměti a tedy. Jedna z těch věcí je cgroups, pak jsou namespacy. A pak si zároveň ještě Docker vytvořil nějakou svou další knihovnu, která má přístup k těm Linuxovým věcem, k tomu kernelu napřímo. A dokonce jsem viděl na Docker meetupu přednášky, kdy někdo spouštěl kontejnery ne přes Docker, ale přes tyhle ty Linuxové kernelové featurey. Úplně obcházel Docker, ale to už je jako fakt. To má neskoušejte. Docker moto. Oni mají takové krásné, jednoduché moto. Build she run. Člověk, když si vybuildí tu aplikaci do kontejneru, což je celkem jednoduché, tak ji pak může jednoduše distribuovat pomocí veřejných registrů nebo nějakých privátních, záleží, jak se to děláte. A kde běží Docker, tam běží ta vaše aplikace. Což dneska je obrovský problém, když někdo distribuje aplikaci, tak člověk si tam musí stáhnout spoustu dependencí, spoustu knihoven, spoustu navíc a tady je to krásné, byl tři bran, tři kroky, všechno funguje. Tak, Dockerfile. Dockerfile je textový soubor, textový přepis, který nám říká, jak vytvořit ten Docker image. Teď se na mě díváte, jako bych mluvil trošku zmarzu, ale vám to postupně docvakne, všechno uvidíte. Je to jednoduchý textový zápis, který můžete kopírovat, verzovat. Je to úplně super, já se pak k tomu ještě vrátím. A jak to celé funguje s tím Dockerfilem? Je to Dockerfile, krok číslo jedna. Krok číslo dvě, jestli ho zbudíte pomocí takového příkazu, tady je parametr pro tag a tady je aktuální adresář, kde se očekává soubor na ten Dockerfile. Případně tam jsou nějaké parametry, jak můžu říct, že ten soubor se jmenuje nějak jináč, nebo že ten soubor je někde na webu, v Gitu a podobně. No a třetí krok, jenom to spustíte. Tam. Já bych furt nekecal, tak ukážu nějaké demo. Teď snad to bude fungovat, držte palce. Já už jsem zmínil, že ten Docker má centrální repozitory, centrální registry, kde jsou ty image, kde člověk si je může stáhnout. Mimochodem, je to dost dobře někdy vzadu? Není. Thank you.
Stačí? Pojďte blíž. Dokud příkazy s tou raději se pracuje zhruba jako s bytem. Je tam půl, půl škomit a takové věci. Já tady prvním příkazem bych si stáhnul image s Debianem. To už jsem udělal. A druhým příkazem si to můžu spustit. A pro vás dokonce máte takový nástroj s cinema. A mám taky nemůžu vidět, že jo? Já už jsem si nahrál, to je takový playback, já jsem si nahrál ty příkazy, jak se vykonávají, teď je můžu krásně spustit. Možná ukážu úplně od počátku, kdy to bylo takové zmatené. Tady jsem si vypsal svůj docker file, co obsahuje. Vycházím nějakého Debianu, v něm dám příkaz a potom git update, unfollow Python a chci spustit nějaký simple server. Teď ten docker build, co on dělá, je stahuje ten Debian easy z public repa, pak na něj pouští ty příkazy a toho všechno stahuje z internetu. Takže v momentě, kdyby tady třeba to byl internet, tak tohle by napsal spoustu chyb a já bych skončil. Hostitelský operační systém je taky Debian, nebo to může být něco jiného? Já se to nějakým jako až, ne? Ne, to... ne. Já to mám jako virtualboxu, kde je speciální operační systém, tam nějaká distribuce Linuxu, pro ten Docker. Jo. Oni to distribuují v rámci těch balíčků a aplikací. Když budu mít CentOS, na tom CentOSu budu mít Docker, ano. A budu tam ti pustit toho tu image, kde by ani dělat to bude fungovat. Jo, jo. Díko. Tam je zaručené to, že tam, kde běží Docker, běží ta aplikace. Což je nějaká jediná z těch výhod. No, a teď konečně asi spustím nějaký ten image. Asi spouštím ten Debian Easy v interaktivním módu a první příklad, co je, jak mám bin bash. Pustíme bash. V tu chvíli už mám kontejner, na kterém můžu dělat cokoliv. Co by udělal správný hacker? Numero F, jednička. Tak. Smažíme root. No. No, teď nemůžu ani listovat, nemůžu skoro nic, protože v podstatě nemám vůbec nic. Tak ho zahodím a udělám si nový a zase mám... Krásně to funguje, celkem rychle. Uname. Tohle je přesně to. Ten Docker sdílí kernel s tím hostem. Tak je tam taky vždycky Debian. Není to. On je to jenom jakoby, nechci říct, emulace Debianu, ale tam jsou tam knihovny a binárky z toho Debianu, aby se tvářil jako Debian. Ale kernel je ten původní. Ale kernel je z toho hostu. Jináč by to byla klasická virtuálka, kde máme aplikaci a plus celý operační systém. Tady to má jenom ty binárky a pak to sdílí kernel s tím hostem. Což je bomba. Tak. Tam Dockerfile, tam je spousta příkazů, takový cookbook, já nevím, jestli tam je někdo šéf a takové ty další nástroje pro tvorbu virtuálek, tam někdo super to zápěk zase vzadu. Tam spousta příkazů, asi na 40, všechny pro ně neznám. Člověk si tam může nastavit proměnné prostředí, může přidávat nějaké soubory z třeba z mého Macu, přidám do toho Dockeru. Můžu odpustit nějaký příkaz a nastavit nějaké defaultické odpuštění. Je toho spousta, takže si to pak klidně podívejte v oficiální dotce a
tady docku vidět, co prochází. Všechno je to o vrstvách. Ten doktor a ty image, všechno nám stojí na těch vrstvách. Celý ten princip je postavený na vrstvách. Člověk kolikrát zapomíná, co všechno díky těm vrstvám může a nemůže. Jenom když se dám na ten docker file, tak tady mám nějaké 4 příkazy. A když se pak staví ten výsledný image, a on to krásně koresponduje s každým tím příkazem, že co příkaz, to jedna vrstva. Tady vidím, že ten Debian Easy měl 85 mega. Já jsem na Pontiac Update, už to narostlo na 93. Nainstaloval jsem Python 123 mega. Mám tam nějaký příkaz po spuštění, což je jenom nějaký jednoduchý text. Vůbec to narostlo. To je jenom, abyste věděli, jaký má vztah ty příkazy a pak jednotlivé věci toho dokru. A on to pak souvisí s dalšíma věcma, že vy můžete pushovat do repa, a když už tam bude Debian, tak Debian pushnete jenom ten rozdíl. Jenom tady těch jeden, dva, ty tři vrstvy. Stejně jako když dáte pool a už se pushujete Debian, tak stáhnete si jenom ty tři vrstvy. Taky docela super. Tak, já zkusím druhé demíčko. Tak, já si tady zkusím, to je jednoduše. Tak, mám spuštěný kontejner s Pythonem. A já se teď k němu krásně dostanu přes browser. Ne, to bude asi myslet. Tak. A už mám HTTP server úplně jednoduchý. A tady vidím obsah file systému. Schválně, jakého file systému tady vidím obsah? Jestli to někdo bude vidět. Toho do krvího. Jakého? Toho do krvího bych se typnul. Nebo namantovalýho drive. Já jsem chtěl někoho měnit cenou, ale to je nemůžu měnit cenou. Ale jo, máš pravdu, vidím obsah toho, co je v dokru. Toho kontejneru, ano. Mám by vidět tři file systémy. Jeden je ten, co mám na Macu, druhý je ten, co mám v té virtuálce, a třetí mám ten, co je v tom dokru. Vidím až ten třetí. A to schválně. Zkusím. Tak. Dokud má spoustu příkazů, vy můžete spouštět i příkazy nad konkrétním kontejnerem. Takže já se tady připojím k tomu mému kontejneru, který se jmenuje HTTP, a k němu spustím bash. A tady vidím stejné složky, stejné adresáře, které jsou tady. A tady bych dal tač Martin, tak najednou tady vidím Martin. Je to vidět i vzadu zase? Jo? Ne? Zase ne? Tak. No, teď se pohybuju v tom kontejneru dokru a můžu tady dělat cokoliv. No a zároveň... Můžu jenom vás předpokládat, že někam vlastně děláš ty komandy, tak se jednotlivě ty stavy neukládají. To můžeš jenom, když děláš ty komandy přes ten RAM a tak dále. Přesně tak, oni se neukládají. Nebo jestli ty neukládají ty stavy, tak aby... Neukládají se, já to vysvětlím hned na dalším slajdu. Pak je odpověď. Prvá otázka. Pojďme hlučku. Tak. Mám tady základní image za ten Debian. Ten jsem si stáhl z
té public repo. To už bylo vytvořeno někým, to se nemusím ptát, jak to udělám, to udělám, prostě to existuje. Ten jsem si stáhnul, pak jsem si to přijal Apache. Pomocí třeba Docker file. Tak. A tohle, řekněme, že to je stále image, Docker image. V momentě, kdy to spustím, tak se tam přidá nová vrstva, do které se dělají všechny zápisy. Tohle už je ten kontejner. A já, dokud to novou vrstvu nekomitnu, tak v podstatě nemám nic, jakoby o všechno přišel. Když dám exit z toho ten novičho kilomodu, když on spadne, prostě o všechno přijdu. No ještě teď na startování to snad jde nekomitnout. Když ho kilomodu, tak potom můžu komitnout a pustit tam mám tam ty data. Když ho stopneš, tak ho můžeš komitnout. A když ho kilneš, ty si nejsem úplně jistý. Já si myslím, že to je cesta, jak se dostat potom právě k těm bejtnutým datům. Že tam vznikne ten Kilo bude zabije, tak musíš spíš znovu nastartovat kontejner. Ono zabije, akorát si nejsem jistý, jestli se pak dostaneš do tohoto vrstvy. Já obtím na to. Nevím, můžeme pak vyzkoušet. Ještě k těm vrstvám, ono to má zase výhody, že máme ten Debian, ten základní image, máme stáhnout jednou a my na něj můžeme vytvořit dva úplně různé kontejnery, jeden s MySQL, druhý s Apachem. To nám krásně ušetří místo na disku, ušetří nám to síťovou kapacitu, že nestahujeme všechno dvakrát, třikrát, ale prostě jeden. Na ten se nešáhá, na ten nikdo nikdy nezapíše, to nám prostě zůstává. A to je případ, že ten image jako vybuildí u sebe. Když ho vybuildí, tak vám jde velký balík, nějaký doktor. Když ho vybuildíš, tak stejně to pak je ten kontejner, takový ten image je sada nějakých vrstev. Já bych umím dva image, jako vedle sebe, jako jsou prostě dva soubory, které jako nic nezdílejí. Sice jako obsahově můžou být z části stejný, ale prostě jsou to 15 metrový soubory. Ne? Proč mít soubory? Já jsem neměl jako Docker jako soubor. Ten, to, co se distribuje, furt je jako ten předpěc, jak ten Docker bude být. Docker, co se distribuje, tak se distribuují ty vrstvy. Ve formě toho Docker file? Ne, ty si stahuješ ty binárky z té public repo a ty binárky jsou stáhnou si jednu vrstvu. Dobrá, stáhnou si druhou vrstvu. Dobrá, stáhnou si třetí. Kde se nachází ta vrstva? Musí být jako soubor někde, ty binárky soubor někde jsou. Jsou. Tak, jako by ten... Jo, jsou na serveru a člověk se postupně stahuje. Ale on to není soubor, já jsem dokonce jednou zkoušel se dostat do toho Dockeru, jak on to vlastně má v sobě uložené. Tak to byly jenom adresáře na disku, které obsahovaly ty soubory a další složky. No, že takhle jsem to prostě stahovalo, stáhl jsem mi, řekněme, teďka v vozovkách adresář s Debianem, pak jsem si tam přidal adresář s Apachem. Takže Docker sdílí prostě file systém toho hostitelského operačního systému. On pak je schopný. Sám si někde tvoří nějakou svoji strukturu, kde si to podaří. A on pak je schopný, když se to spustí, tak je schopný ty vrstvy zmeržovat a na ní vytvoří novou vrstvu, do které se dělá všechny zápis. Zkusím ještě nějaké otázky, jo? To je docela jako takové možná komplikované. Ještě o krok dál, když se dělí, tak existují jakoby ty file systémy s tou zapisovatelnou vrstvou existují dvakrát vedle sebe? To znamená, když pustím kontejner MySQL a kontejner s Apache, tak každý má svůj file systém. Ano, každý má svůj. No to je o té izolaci, aby když bude nějaký hosting, tak aby jeden člověk tam mohl dofasit tomu druhého zákazníka, prostě je to krásně izolovat. No, ale to, co tam je v tom file systému na začátku, když to nastartuju, tak to jakoby je sdílený, předpokládám. Není. A někde v paměti to bude sdílený. Jinak by to bylo strašně neefektivní. Že pak bych nastartoval 10 Dockerů a měl bych 10 file systémů prostě a byl bych ve stejný kaši, jako jsem byl prostě s virtualizací a měl jsem 10 operačních. Člověk neustále pracuje na tohle z toho vrstova. Tam to slouží jenom více nejen vyčtení. Takže ano, sdílí se to, ale jenom vyčtení. Ten Apache MySQL nechci provozovat na stejný IP adrese, chci je mít oddělený. Apache půjde do internetu, MySQL kapa ve vnitřní síti nějakým interním rozsahu. Ten Docker to musí nějakým způsobem to řešit, takže se zase sdílej
IP adresy a síťová karta. Docker je schopný stejně jako virtuálky přestupnit síť a má tam now, bridge a takové ty mody. Takže pak člověk je schopen říct, hele, tam ta virtuálka, ta bude mít úplně jinou síť než tato a funguje to v podstatě jako virtuálky. No, není tam nějaký... Ale to zase vyžaduje nějakou předkonfiguraci toho hostitelského systému, ne? Minimálně, když budu chtít použít víc IP adres, tak musím na tom hostitelském systému mít jednu IP adresu přímo na té síťovce, přidat si nějaké aliasy a ty aliasy pak přidělit těm kontejnerům. No a jak bys to řešil s klasickou virtuálkou? To v klasické virtuálce je celý ten operační systém. Ale taky by se ta virtuálce nadal musel nějak říct, jakou má síť. Tak to zajišťuje ten hypervizor, jako to propojení s tou síťovkou. Ten Docker to má tak, že on vytvoří vlastně nějaký svůj privátní subnet, třeba 80/28, na tom provozuje ty kontejnery svoje, a potom se tam bude expozovat porty, to znamená, že když já mám třeba port 8080, tak chci ho dostat ven, tak já ho expoznu jako na port 80 a tím pádem na device 0.0.0, kvůli tečka 8080 na všech IPčkách mám potom klasické webserver, který prostě můžu použít jak potřebuju. Ale jakoby ta privátní síť potom se stará kompletně do krve v rámci toho jednoho hostitelského počítače. Pak se to dá třeba spojit ještě nějaký ty roky mezi sebou, ale to už je potom složitější. Jo, můžeme dál? Díky. Jo, jestli můžu dát. Jasně. Chtěl tam zapisoval, když si použiju ten Docker Beach, zapíšu tam něco, jestli pak můžu z toho zpětně dostat ten Docker file ještě, jako by mi přigeneroval. Já jsem viděl nějaké apky, které snad se o to pokoušely, ale podle mě to ani nejde. Protože když tam spustím nějaké apodoget update, který mi stáhne půlku internetu, tak a to bylo třeba ještě v té době, když dneska spustím apt-get update, tak získám něco jiného, než když to spustím pozitří. Takže ten Docker file z toho nějak vydedukovat moc nejde. To je zároveň i další věc, že člověk by neměl dělat ty kontejnery stylem pustím si kontejner, tam nabouchám ty příkazy a pak dám commit. Commit save a mám takový kontejner. On to je super, ale pozitří člověk bude chtít ten proces propakovat. Nebo někomu říct, jak to udělal, najednou. Já jsem pustil tam těch 200 příkazů, už nevím které, a tak to vzniklo. Tak. O těch dokonalých, kterých jsem mluvil trošku, ale znova, je to veřejně dostupná repozitory, kde je spoustu oficiálních imidžů pro věci jako WordPress, kde je Borek? Mám je, jenom zlouka. Pro WordPress. MySQL, Nginx, Node, Rails, Ruby, Node.js. Pro Java, tam skoro pro všechno. A tohle jsou věci, na které můžete vystavět. Jsou důvěryhodné. Mají tam nějaký způsob digitálního podpisu, nějakého uvěřování, že to je fakt důvěryhodné. A potom je stovky tisíc veřejných imidžů, které si můžete stáhnout a používat. Plus ta registry umí se krásně napojit na GitHub, což když to spojíte s tím Dockerfilem, tak to dělá takové krásné kolečko, že vy máte Docker repozitory, do které pušnete Dockerfile a registry jsou napojené na ten GitHub, zjistíte, že tam byla změna, pustíte ten build, vybrdí image a hned ten image je dostupný v té repo. Což je perfektní, když máte pomalou síť, nebo během toho buildu je strašně moc dát ke stažení. Že vy dostanete na internet jenom Docker file, textový přepis a o všechno se postarají ty registry ve spojení s GitHubem. Já to mám na ukázat. Takže je to nějaký image, který obsahuje všechny binární data pro pevný kontejner. Tam je nějaký image, který obsahuje všechny data toho kontejneru. Toho kontejneru? No. Jak to myslíš? Jako, že to je prostě nějaký image soubor, který je samostatný a jako plně funkční jako dobře. Ne, to ne, vždycky to je jenom rozdílovka. Je to rozdílovka? Mhm. Tohle je kitu trošku. Je to prostě jaký?
má tak. Já teď tady mám otevřenou repozitory s Debianem. Tady je spoustu těch imidžů, které bych se mohl stáhnout. Tady úplně na konci bude příkaz docker pull Debian. A tím si stáhnu. Já jsem to na někde vzadu, rozumím. Tím si stáhnu ten imidž s tím Debianem sobě a frčím. No a tady, když vlastně se napadne, co by tam mohl být, tak je to ten search. Tam je version press. Ale jo. Ideálně. Version press. Version press, demo discovery. To demo to došlo ukázat. Ne, člověk si může táhnout tady třeba Jenkins oficiální, pro který je strašně moc těch public, těch, které ten člověk může důvěřovat, ale nemusí. A můžeš tady zobrazit konfiguraci, respektive ten předpis třeba, co tam je? Ano, u spoustě věcí. Já třeba se podívám do svojí repa, co tam mám. Match profile asi nebude. Jsem nechtěl, než já. Super. Tak, a tady mám třeba tohle. Tady mám napojení na GitHub. Tady, tady mám jeden docker file, ve kterém je většinou ty lidi všichni. Že vycházím z nějakého veřejného imidže PHP 5.6, který má sobě Apache a skopíruji si tam index PHP na nějaké konkrétní místo. Ten index PHP mám tady. No, ten tam ani moc pro mě není, jo. To je, jsem si jenom hrál s ničím. Ale takhle člověk může vytvářet imidže, ale nemusí je složitě pushovat do veřejné repo, ale jenom se to napojí a ostatní pak můžou přijít. A tady je docker pool. A to možná zkusím spustit. Třeba to bude fungovat. A teď postupně, jo. Teď bude postupně stahovat všechny ty vrstvy. Tak pak to, co bylo v tom docker file. A jak já zjistím, co v tom PHP je? Si můžeš, nebo tím, že je tak toho docker file, že vycházím z PHP 5.6, tak já se můžu podívat tady. Nemají to úplně nejlepší ten search. Tak, PHP official. To sleduje ten image na pozadí, ne? To mě dá. Jo. Já jsem nebojím kolo, aby to třeba potřeba do schodíku. Kde mám jeho profil? Kolo, něco na to nechce. Tak to bylo poslední den. A tady je pitchet Apache, tady bude to mít ten docker file. No a tady vidím, z čeho byl ten můj parent image, z čeho byl vytvořen. Byl z Debian GC, spustil na něm apt-get update, install, nějaké certifikáty, blablabla, nastavení nějakých proměnných, utvořil nějakou složku a i dalších příkazů. A když to je takhle jako podle těch vrstev, tak je nějak možnost to vidět všechno najednou, jakože si zobrazit celý ten stack těch jakoby, jak, jsou, jak byla každá ta vrstva? Co jeden strom jsou jenom ty jednotlivý docker file za sebou, ne? Jsou jenom ty příkazy toho docker file za sebou. Ale já jsem teď viděl, no, v těch původních verzích dokru byl příkaz, který člověk vypsal
ten image a viděl, že původně to mělo 0 MB, pak si tam přidal Debian, to mělo 100 MB, pak si tam přidal PHP, to mělo 200 a tak. A oni to pak podřízli, že to není core funkcionalita, tak si dá nějakou plug-inu. Nevím, ale je tady jedna stránka, která vypadá úplně moc intuitivně na první pohled. To má z ní času, že mě učil jeho sebrat. Ale když já si tady skopíruju PHP 5.6 a patch, 5.6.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 
To je krásné, restore API funguje. Tak dokonce někde mám i ukázku, když jsem zkoušel restore API volat přes CURL, ale tam není nic vidět, než jenom JSON, který z toho vypadne. Nicméně, co bych mohl aspoň ukázat, je, oni mají docku strašně pěkně popsanou. Tak. Člověk hned vidí, jaké jsou APIčka, jaké jsou example responses. A rozhodně dobře se s ním spolupracuje. S tím restem API. Takže až budete potřebovat něco, tak doporučuji restem API. Zpět, jo. No a ten Docker samotný je takový jako, že skoro k ničemu. Takže to je jako obyčejná Java. Tam taky toho moc neuděláte. Maximálně nějaké hello world, maximálně nějaké výpočty, maximálně nějaké vypíš si na command line, hodíte jim z command line do souboru, ale bez vašich frameworků to málo kdo používá. A stejně to u Dockeru. Ten Docker Toolbox, to někdo zmínil. Má v sobě samotný Docker engine. Mají GUIčko, které funguje na Macu a na Windowsech. Mimochodem, to je nebyl startup, a oni postupně ty projekty vznikaly, že kupovali nějaké startupy. Požírají okolí. A Docker Machine, to je další z těch nástrojů, které připraví virtuálku, ať už u vás ve VirtualBoxu nebo někde v cloudu, nastaví to prostředí. Pomocí jednoho příkazu to vytvoříte a můžete používat. Docker Compose. V momentě, kdy máte více kontejnerovou aplikaci, tak už budete řešit mezi nimi nějaké závislosti. Že Apache potřebuje vidět MySQL. V tu chvíli už se to řeší s nimi parametry při spouštění Dockeru, ale až toho bude více, až tam budou jednak ty linky, sítě a další věci, tak bude příkaz na strašně moc znaků, bylo to nepřehledné. Tak k tomu je Docker Compose, úplně krásný. Krásný textový zápis. Mám tady první kontejner, který se jmenuje web, který vychází z image WordPressu. Tady je druhý kontejner, který se jmenuje MySQL, vychází z image MySQL 5.7. Teď WordPress má link na MySQL. WordPress má proměnné prostředí WordPress dvě password. WordPress publikuje na veřejném portu 80/80. Interní je 80. Něco podobného je i u MySQL. Celkem krásný jednoduchý zápis. Kdybych to psal ručně, tak by to vypadalo nějak takhle. Docker run, název toho kontejneru, minus e, to by na prostředí stejně tak ten WordPress, prolinkování těch kontejnerů, publikování portu, proměnná prostředí. A to jsou pouze dva kontejnery. Teď se vím, že bylo třeba 50, 20. Už i u třech, ač je nám být veselé, takhle psát ty příkazy, pamatovat si, jak se to jmenuje. S tím kompouzem je to krásné, že člověk má jeden příkaz a ale nechám to kompletně. Ještě nám třeba něco jelo, veš? Jo, jo, zkusím to mít. Tak. Mám tady ten Docker Compose IML a já napíšu jenom Docker pomlčka Compose App a už mi běží všechno. Už mi běží WordPress, ještě jsme hezko jel. A teď bych měl na nějakém portu. Super, a v tady mám instalaci WordPressu.
jméno stránky, username, password a teda. A opět tento server má asi tu výhodu, člověk může krásně někomu poslat copy paste mailu, může to verzovat v Gitu. A tak se zápis, jak vypadá celé vaše aplikační prostředí. Jak spolu ty aplikace jsou propojené, jak spolu mají komunikovat, jak mají být nakonfigurované. Textově, na teda. Tak. Čím dalším bodu. A to bylo Record Swarm. To je jedna z těch posledních věcí, které tam mají. Je to nástroj pro clustering. Člověk může pak takhle různě klastrovat. Začíná to být pak už docela komplikované a tam já už se necítím moc jistě, takže do toho nebudu zacházet. Nicméně k tomu Swarmu je spousta konkrétních nástrojů, jak řešit clustering. Kubernetes, patrně myslím Meso, takové ty už to umí nějak řešit, takže člověk pak řeší, které z těch nástrojů použije. Kdyby jenom řešit clustering do kru, tak si zkuste tak nějakou analýzu, co je na trhu, co je tam na in, co je špatné, abyste věděli, co použít. No, a teď k čemu vlastně ten Docker by mohl být užitečný? Kolik vás tady je vývojářů? Jenom tak odhalím. Tak někdo ne vývojář. Jeden. Dva, tři. Dobrá. Super. Mě zajímalo, jak dlouho trvá u vás, když přijde nováček a má si rozdíl prostředí. Má si z Gitu, pokud ty se nesmí, má si z Gitu naklonovat zdrojáky a jak dlouho to trvá, než je schopný spustit tu aplikaci a vidí výsledek. Vidí někde v browseru nějaký UI. Jak to většinou trvá? Než jsme instalovali nějakou databázi, stáhne si nějaký JBoss, stáhne si Java. A... Týden. Nějaký hodiny, ne? Ne, to si sítě. Dobrá, dobrá. Já tady přeštěším možná na hodně. Já jsem se našel ukázku. Tohle dělali na Docker Meetupu ve Vietnamu nebo někde v Číně. Nevím. Aplikace docela jako taková korporátní, JDE, tady nějaký Apache, tady spoustu kontejnerů, tady běží na Valfly, JBoss, tady MySQL, tady nějaká cache, Redis, tady nějaký UI v Angularu. A oni tohle rozběhli v Dockeru pomocí třech příkazů. Co oni? Já jsem tady dokonce dobil pomoci. A tam tady můžu aspoň trošku ukázat pomocí toho, si nemá, to budu vychlovat. A během 20 minut od git klon až po nastartování celé aplikace. To je úplně úžasné, včetně buildu zdrojáků. Tady v prvním kroku git klon se naklonoval Docker for Dev, tak a ten instalur aplikace a opět Docker Compose s nějakými parametry. Teď se to bude stahovat, já to zkusím trošku urychlit. Takže to máme v této aplikaci, tak to můžeme trošku posunout. Nemusím čekat, že to stáhneme. Šup. No, teď už tady byl success, protože byl v pomocí Maignou, jsme na 12. minutě. No, teď stále je spoustu dát a na chvíli to bude. Apka už se spouští, tady vidíme Hibernate, 19. minuta. Trvalo 19 minut od stáhnutí zdrojáků z Gitu až po stáhnutí všech MySQL, Valfly a dalších kravin. Až po docela spuštění. A nováček netuší, co dělá. No, on to netuší ani tak, že jo, když má nějakou a dělá s tím věn, tak
První vezi netuší, co dělá, druhý netuší, co to dělá. A tohle může být cesta, jak zrychlit stát tím nováčkům. A s tohle jsem rozpřed tenhle si říct, že tohle má jest jako Jay Postnik, jako jde jenom věc. No vlastně, ale zase člověk musí napsat, ale stáhni si přesně tuhle tu MySQL verzi s tímto patchem, to by si pouštěl oficiálně, tak to fungovat nebude. A ještě pouští tenhle hack a tuhle to vrtu a tam si to dej. Každý z nich objevuje jiný problém. Přesně tak. Protože mezi tím si udělá update, jo? Můžeme se pokračovat? Čekoličku. Oni tady mají pár příkazů, dokud ještě dělá si tím nějakou virtuálku, virtuálboxu. Pak už jedou Bitcoin, Docker Compose App, Docker Compose App, a to bylo. Jo, ale ten přijít. Toho se. Já bych to mohl zkusit u sebe, ale musím vás vím přetěžovat. Zkoučíme zase dál. Další bod, nebo další situace, kdy se to může hodit, je funguje to na tom stroji, což je denní chleba každého vývojáře. U mě to funguje, na serveru ne. S tím Dockerem oni mají takovou myšlenku, že vývojář dělá v Docker kontejneru, který když dokončí, tak ho jenom pušte na server a na serveru už to proběhne na tom nějaké testy. Samotný kontejner se posune na testovací prostředí, tam to testuje 20 ringů, posuneme se dál zákazníkovi a to samé, co měl vývojář, celým kolečkem projde, všichni mají stejnou konfiguraci, stejnou aplikací, stejné prostředí. To je nějaká jejich myšlenka, která je hezká, ale ne úplně vždycky proveditelná. Tak. Co je tohle? Já mám tady. Já jsem to zkoušel jako zpravě online prezentovat a slávím do toho nešel, protože to docela poctivé. Docker běží i na Raspberry. To je první věc, kterou bych chtěl zdůraznit. Akorát i tam jiná architektura. A není to oficiálně podporované, radím. Ale už to plánuju. No, to je kalibrič. Mají tam právě vybavovaný maliky už. Ten Resin na to docela pracuje, to Resin je ten taky. Je nějaká skupina, která vytváří projekt Hyprios OS, což je taková linuxová distribuce pro Raspberry, kde už ten Docker je, kde funguje. A mají spoustu imidžů, které jsou už postavené nad tím Hyprios OS. To se můžete podívat sami na tom Docker Hub. A oni dokonce udělali takový challenge, zkoušeli na Raspberry, na tom novějším, který měl 1 GB RAM, zkoušeli, jsou schopni z toho vytáhnout výkon, jak moc kontejnerů s jednoduchým HTTP D procesem jsou schopni spustit. Teď, aby to jenom oni měli requirement, že na disku je soubor a ten soubor musí být přistupněný přes HTTP port 80. A oni takhle byli schopni spustit 2500 kontejnerů a pak narazili na omezení Dockeru. Ne na omezení Raspberry paměti nebo něco takového, ale na omezení Dockeru. Takže ten výkon, co to jsou schopni oni získat, je úplně na hra. A zatím já úplně nevím, k čemu ten Docker bych použil na Raspberry. Co zatím se napadá? Těch aplikací je spousta. Ale právě třeba problém s tím, když člověk potřebuje spauzovat pásu WebMQ, což je jako obrovská aplikace, no. Tak vlastně, když se potřebuje izolovaným režimu pustit někde, je důležité to stáhnout. A prostě nepadět se s tou instalací, která je na Raspberry, instalovat tam Erlang, instalovat tam tyhle ty věci, je prostě komplikovaná, tak
Tady ten, tenhle moment je to úplně to zlatý. No máte jo, ale mi to ještě úplně nenachází ten use case, přesně aby to použít v reálu, k čemu... Stace, třeba kdy bylo stace, když se musí nainstalovat Node.js, je tam zase spousta dependencí, která tam je, a ono ten deployment potom na, na SBAPK má sedět někde na anténě. Je to docela příjemný, když tam člověku můžu nakonat do kapul a je to tam. Ano, ale nezapomeň na to, že tohle všechno běží na tom Hyperion OS. Běží to i na tom, na tom jejich Hyperionu teda. Jo? Mhm. Ten, od Hyperionu je tam potřeba použít ten Docker engine, jakoby ten core. Jo. A mít to zkompilovaný na ruku, aby to mělo samozřejmě ty binárky, ty IAMky. Jo. A pak už to funguje hezky. Tady je fakt problém, že podle mě to nepoběží ten image u mě na, na Macu třeba. Nebo... Rozhodně nepoběží, a nebo pak. Takže teď jako ten vývoj najednou, že bych aby se něco vyzkoušel, pak to dal tam, už to začíná trošku škobrtat. Speciálně na tom SBAP to strašně zvykluje deployment. Právě, že se člověk nevěší takový ty dependenci těch Erlangů a Go a podobných věcí, tak jako v tomhletom smyslu, když to zabalí od toho kontejneru, tak se člověk zbaví takový ty, ty věci, kterou prostě je to problém, no, dává tam tyhle ty věci. Tak jo. Krásný na výuku toho WordPressu v školách, že jo? No, ten si WordPress na Raspberry Pi. Raspberry Pi, přesně tak. Na výuku jde. Docker v cloudu. Ten Docker je teď takový strašně populární a všichni chcou mě být. Takže Amazon, Microsoft Azure má k tomu podporu, Google, všichni mají. Co já hodně používám je DigitalOcean, který tam má takové jako trošku... Člověk má dojem, že to není cloud, ale že si někde má virtuálku a k té virtuálce přistupuje. Takový ten styl. Ale momentě ve spojení s Plutum, ne com, ale jenom co, to dostává jiný rozměr. Já schválně zkusím teď asi nějakou ukázečku. Mám to napojené na, na toho providera. Mám už tady tvořený nějaký not na Tutum. A jo, jo, to já myslím. Na DigitalOceanu. A tady přes UI si můžu spustit jakýkoliv kontejner, který je vlastně dotýkný, nebo který je v třeba mojí privátní repo. Co bylo takové jednoduché, třeba Jenkins. Kdo nezná Jenkins? Kdo nezná? Všichni znají. No, tady si můžu nastavit nějaké parametry jako deployment strategy, kolik má být kontejnerů, jestli jeden nebo 20. Porty, jestli to má být veřejné. Autorestart. Tady kliknu a ups. Kliknu a ups, ano. A success. On běží na tom DigitalOceanu, v tom plugu. Já jsem na nějakým portu. 80, teď schválně se tím pokusím dostat. Otevřu ho. Do hostu. A tady máme nějakou takovou snou rolu. Co? Bude něco? Super, běží. DigitalOcean. Ten Tutum, já jsem tam registroval v době, kdy oni to zkoušeli a vydávali přístup lidem zdarma. S tím, že když se tam někdo zaregistruje, tak už to máš file zdarma. A jinak to je placené. Ale jinak to je placené, akorát nevím, jaká je, jaký je pricing model, kolik to stojí, nevíš náhodou. Tutum není placený. Jenom ten železo, ten DigitalOcean a versku. Samozřejmě Tutum je stále zdarma ještě. Stále ještě zdarma? Jo. A jestli chci řešit na sledu, kde je moc jedný. Please don't use Tutum for your production containers. Je, je. Je? Máš zkušenosti s tím, jestli tím, jestli tam něco podobného, nebo je to tak
když tam psal svým Amazem, tak... Já jsem zkoušel s tím Amazem, oni tam mají takovou custom command line, kde se člověk spustí všechny kontenery z command liney. Myslím, že mají něco, nějaký UI, ale není to tak domakané jako ten Tutum. Ten Tutum, já bych dokonce řekl, že má i napojení na ten Amazon. Tak jestli to využít, Amazon by použít stejně jako DigitalOcean, jakože ten Tutum zkrátka tvoří modu, jako EC2 instance, a to je všechno. Ale samotné AWS má ještě EC2 containers, a tam se dají použít kontejnery stejně jako člověk pouštěl z command line nebo kdykoliv. Tady mám provider DigitalOcean, Amazon Web Services, DigitalOcean, Microsoft Azure, SoftFlyer, Packet. Neznám. A tady v tomhle slovu jsou nějaké přidávané věci, jako člověk se tam kliká, servisy, něco jak bylo v tom Docker Compose. Jsou tam spousta parametrů, jak je ta aplikace poskladaná, jak mají mezi sebou komunikovat. Tak tady člověk si dělá nějaký stack a pak to jenom spouští. Chci spustit WordPress, tak v tu chvíli se spustí MySQL a nějaký Apache bude WordPress a bude to linkované a funguje to. Strašně pěkné. Jenom ta command line není pro každého. Tak, co už tu máme? Suma 12. K těm cenám. DigitalOcean stojí zhruba $5 na měsíc, kde vám dají virtuální stroj, kde má půl gigabajtu RAM, jeden core, nějaký SSD disk. Toho Amazonu tam je takové, tam to závisí na spoustě faktorů, na místě na disku, na sítí a podobně. Azure, vůbec se mi nepodařilo nějak sehnat. Google Cloud má takové, kromě nepřehledné, píšou zdarma až do 5 nodů, ale člověk nejde, co je jedno. Jiné věc, co tady spousta lidí používá, i radím, DPS Free, kde vám dají docela dobrý stroj, který máš 3 GB RAM, 8 kórů za 900 let na 3 měsíce, což je 300 na měsíc. Tak jestli můžu tomu DPS Free? Ano. To je maličko problém s posledním okrem. Já vím, oni mají starý Linuxový kernel. No, systém dítá trošku. A to asi bude více. Systém dítě dělá bodnil všude. Oni mají starý Linuxový kernel, takže tam nespustí člověk nejnovější Docker. Co já vím. Plus tam ještě bude spustit ten kdy něco, hlavně to. No a co Docker a Microsoft, jsem tady párkrát zmínil. Ale jsme do Dockeru. Oni dokonce nedávno oznámili na 14, že dali dovolený registru image, kde běží ASP.NET. Člověk to spustí a běží mu ASP.NET a je tam nějaká stránka, kterou si může to zobrazit. Funguje to. Oni dali už monu. Je to mono. Což není ASP.NET, jako? Jak to všem koupili, nebo nějak to? Ne, ne, takže oni teď připravují s dvou verzí Windows Server, připravují Docker pro Windows. Ano. A až to proběhne do beta a tak dál, tak by to mělo jít do produkce, ale mají tam ještě nějaké licenční problémy, takže nemůžou jít na oficiální Dockera. Takže teď to je někde hostovaný, někde u Microsoftu snad. Ale bude to fungovat, bude to komplet podpora, mělo by to šlapat samozřejmě, ale bude to stejný problém, jako to má zbyt. To znamená, že jak to není virtualizace, ale jenom virtualizace, že tak vlastně to, co bude zkompilovaný pod Windows, tak prostě nebude fungovat na těch Linuxech. Na těch si člověk bude vyjít ještě platform, bude tak jako se jako vyšší. Jo, bude veselé. Microsoft asi před rokem, udělal svůj první pull request do Dockeru. Úplně v té době věc nevydaná, dneska že Microsoft se obrací na tu open source sféru docela jako často, ale v té době udělal pull request do GitHubu, Microsoft, mazec. Azure, má podporu pro Docker a už tady říká kolega, přitáhnou podporu pro Windows servery. Každopádně to je jenom jako spuštění toho Docker kontejneru, ne jako virtualizace Windowsu. Ne, ale oni postupně podle mě se budou snažit. No jestli to spustí, tak to pak bude to trošku. Modrá smrt.
aspoň to bude krásně omezené, že? A kde mě se doktor strašně líbí a kde já ho vím hrozně rád, je PH-ko, který asi hodně lidí používat, že jo? Kdo používá PH-ko? To tady je PH-ko vývojář. No jo. Není hodně, já vás to někdo. Tak. Tady mám ukázku opět. Co tady máme? Jo. Tady mám příkaz, už bešky připravený, docker run, spuštění Apache, plus mu nás dělím aktuální adresář z mého Maca. Přímo do zkoušky, kterou zpracoval a interpretuje ten Apache. No a výsledkem je, není WordPress, ale najednou už mám takhle hotové PHPko a já na Macu v top index PHP můžu napsat cokoliv a to vidím v tom. Úplně tady to přijde ten docker fakt geniální, že člověk si může pohrát s tím, ta druhá okázka se vám bude ještě více líbit. Docker Compose. Mám tady různé verze PHPka. 5.4, 5.5, 5.6, 7. A teď, abyste testovali, že vám funguje web ve všech verzích PHPka. A to je nějaká PHP verze nebo něco? Já nevím. Jaký web? Já nevím, to jsem tam. Já jsem tady udělal Docker Compose, mám tady HA proxy, load balancer, který mi ten provoz postupně pouští. 5.6, 5.7, teda PHP 7. A já když si to spustím, Compose up. Tak, běží všechny. Jo, ještě abych ukázal, co je v tom index PHP. Je tady jenom PHP version. Je tady ukázka z přímo z manuálu PHP, by byla nekompatibilita při migraci na 5.6. Najednou se takový kus kódu choval jinak. No, a v tom browseru to vypadá takhle 7.5.4, 4.5, pole má dvě položky, 7.5.5.3.1, stále má dvě položky, 5.6.17, má 3. 7.2, má 3. 8.4. Tak si může vyhrát a v podstatě nemusí se nějak trápit, že to má v té virtuálce, může dělat stále na Macu, může testovat na různých verzích. Tak je pravda, že na jednu kompu rozjet jako pět různých PHP, všechno se jde. Pravda. Tak. Snad jsem někoho inspiroval. A s tou orchestrací a s tím dockeringem, teda s tím clusteringem, já to jenom takto shrnu. Jsou nějaké základní tři nástroje, jako s vám Kubernetes, Mesos, tady vypadá, vidíte, že tomu rozumí více, že jo, vlastně. Na tom úplně trošičku, ano, já to nerozumím vůbec. Jsou nástroje, je moc neposlouchají. Jdeme dál. Krásná ukázka, co se dá to kterému dělat, je spuštění grafických aplikací. Nedá to smysl, že? Třeba pro Mac. Celé to funguje tak, že já si tady otevřu nějaký port a dělám si export toho displeje, jak to říct,
A spustíme si Skype v dokru. Tak to se povedlo. Dejte mi někdo své jméno a heslo. Abych ty znovu zavolal někomu. Dejte mi své jméno a heslo. Bohužel Sobotkovi, to tak nějak. Mediální krla. A mimochodem, to je blok od ženské, která je jednou z vývojářek do Kru. Má taková nadšenka, dělala spoustu věcí, nějaké editory, spoustu links do Kru. Chrom. Škoda, že není spolek. Dá se pustit do krv, ano. Dobře, to pomalu. Spotify, proč ne? A je to docela hodně, to člověk s tím může dát. No. Přizmě dát. Asi pokročíme. A koná se každodušně konference do Krkon, teď byla v Barceloně. A jenom trošku odlehčení. Udali tam Dockercraft. Je to nový klient pro Docker. Vy tam prostě a prostě chodíte, můžete vlézt do kontejneru, můžete ho vytvořit a hodit. Nemá to smysl. Určitě. Další pěkná věc, co ukázali tam, že se povedlo někomu zmigrovat běžící kontejner z jednoho hostu na druhý, aniž by ztratil třeba browser, aniž by ztratil konektivitu. Což se povedlo na nějakém dobrý challenge, nějakém meetupu a postupně na tom pracujou. Třeba to bude jedno hodné součástí oficiálního dokru. Zatím to bylo jako taková experimentální věc, ukázka. Co je v Docker roadmapě? Už jsem to říkal, podpora pro ARM, podpora pro Windows servery a chvíli podporovat ty další enterprise věci jako IBM systém, Solaris a podobně. Není to úplně moc zašitné, ale třeba z toho něco zajímavého bude. Teď konečně problémy. Docker je hlavně o problémy. První byl na tom, já vidím, když s tím pracujete ve firmě, v práci, na nějakém projektu, kam si dáte ty svoje kontejnery, kam je dáte, teď myslím, imidže. Dáte si je do veřejné repozitory, kde je vidí všichni, kdo si to může dovolit, pro nikdo. Dáte si je do nějaké privátní, kterou si zaplatíte, to je docela drahé a pak navíc ta privátní, ta placená bude někde na serveru a vše by záviselo na tom, jaké máte spojení na internet. Když si u sebe rozběhnete tu repozitory, můžete. Opět to je jenom Docker kontejner. Celá repozitory je Docker kontejner. Tak člověk musí uvažovat, co všechno to obnáší a jsou to věci jako user management. Teď mazání imidžů, potřebujete spoustu místa na disku, musíte nějak backupovat. To se jmenuje času komitnout, než? Komitnout? No, jak? Jinak. Tím se to backupuje.
No ne, a ty míče se na kameru, já nevím, 20 000 giga. Tak to bude trošku větší kolik. Ty rozbudete znova. Ale to třeba jsou buildy, které někdo denně buildí. Třeba u nás Jenkins denně vybuildí produkt a ten, kdo měl denně pušnout do nějaké privátní repo, tak tam každý den přibude 10-15 giga. No a pokud je založen na těch dropperfilech, jako důležby, když potom je to dodatečně někdy, že začít dávat dropperfilech. Plus aplikaci. A závisí si to ještě na tom, že bych se musel čekat úplnou zdrojáky v té dané době, když jsem dělal ten... A tak tohle řeší to dobré testy, to je jistý, ne? To je ta část, která by tohle měla řešit. Co? To je těch testy, to znamená, že to jako skoupá, jaký člověk může koupit a odbít to. Jako jo, může si to koupit. Ale pak to záleží, jestli tam to zaplatí někdo. No jasně, no, tak to je vždycky o tom rozhodnutí, jestli teda chci napojit na ten LDAP a chci se s tím trápit, to znamená, že půjdu třetí cestou nebo jestli půjdu druhou cestou. A to jsou věci, které nikdo moc nepřemýšlí, když prostě lidi dokrví, jo, super, jdeme do toho. Jinak já jsem to viděl, tady ten lokal jako nějak jako schovaný za tím, že ta autentikace byla vlastně dělaná přes normální HTTP, takže ten kontejner třetí byl schovaný nějaký Nginx, který prostě byl napojený na ten LDAP a šlo to. Jako není to vydáno. Já jsem měl na Zephyr Mimbrandavu lokální repozitory, která mě stačila, ale když jsem zjistil, jaká tam je síť, jak je rychlá, takže v momentě, kdyby si stahovalo 30 lidí na jednou nějaký image, tak bude stahovat každý po kilobajtech, tak na jednou... To už se pak dělá, že si dělám jeho v každém datacentru a vlastně hned se to propaguje. Vlastně ano. Takže jaký pár je to datacentru už... A najednou z té myšlenky chci do krvi a prostě změním zvuku firmy. Public registry, bacha na licenční podmínky. Já jsem dělal registru image, na kterém byl Oracle 12C. Pak jsem se jednou zmínil na oficiálním Oracle foru. Trvalo půl hodiny a byl jsem pozorněn, že mám smazat. Nicméně, kdybyste ho někdo chtěli, tam to nahrává se. Podobu dalším já. Mě bylo doporučeno, ať ho odtáním, anebo ať se jenom jako pravit. Docker registry vám umožní mít jednu aplikaci jako pravit. Jenom jednu. Jenom jednu. Navíc jsou placené, další jsou placené. Jedna je free. Takže já to free mám čerpáno pro Oracle. Navždy. Co mi na Docker trošku vadí, jsou ty demíčka, které mají takový ten wow efekt. I já jsem dneska udělal spoustu demíčka, které mají takový ten wow efekt. Ale pak realita je úplně nožem jiném. Třeba obrovský problém databáze. Jak to řešit s Dockerem? Volume. Volume, jak exploatovat si ten volume, ten. No, člověk si může daný FSR z toho kontejneru, daný volume, vyexportovat na fyzický file systém, ale už to takové, už to člověk nemůže říct, hele, dneska to spustím v Amazonu, dneska Twitter to bude, vidíte Oceanu. Nicméně ta jedna rybítka už tam má zase to, že i ty mají drivery, ty disky, takže už se to dá. To je na to řešení, no. Ale jako taky bych to nechtěl takhle provozovat. A hlavní bod je můj argument, že databáze by měla běžet na fyzickém stroji, ne na virtualizaci. Nicméně databáze po nějaké testy, po nějaké zkoušky, development, do toho klidně mějte. Na produkci je to ne úplně doporučováno. To jsem si dneska šel sepsal nějaké svoje poznámky, co jsem měl v hlavě. Docker kontejnery a ty image, hlavně ty image, bývají někdy strašně velké. Příklad, máme image, který má tři vrstvy. První vrstva má 100 mega, druhé vrstvě udělám 100 gigový soubor a na třetí vrstvě ten soubor smažu. Co se stane, když udělám Docker pool takové aplikace? Stane se mi první vrstva, pak těch 100 giga a pak image, pak jedna vrstva, kde bude příkaz pro smazání těch 100 giga.
úplně, jako není to domyšlené. Tady existují různé skripty, bashové skripty, které vám zkošnou a jako zatamražujou ty vrstvy do sebe a najednou o tento problém přijdete. No, zase tam potom myslí taková ta výhoda, že když tam ten Debian, tak prostě tam mám jen jednou, že to tam. Ano. Všechno má své plusy minusy, ale prostě je tam ten problém, že když v jedné vrstvě udělám 100 gigový soubor a druhého smažu, tak stále tam bude, navždy. Dokud ty dvě vrstvy nezamečím do sebe. To otázka, jestli mi to třeba nedojde, možná bych tam celé to. Třeba. Ale ty vždycky příklad u toho je a proto get update. Ten stáhne strašně moc dát. A pak na konci jenom stáhnete jednu malou binárku Python, nebo něco takového. A na konci dáte a proto get clean, nebo něco. Jo, to je problém. To jsem stál i dneska několikrát. Když ten kotelec dotknuté, tak on tam stál tak nějak jako, že žije, nežije. On tam stále vysí, on tam není vidět. Asi ten Docker Demon blokuje ten port, ne? Ten Docker Demon ne, ale ten samotný Docker. Můžeš tady ten Skype. Docker PS, tím si vypíšu, co mi aktuálně běží. Neběží mi vůbec nic. Docker PS minus A, tak najednou zjistím, že mi tady běží, nebo běží. Je zastaveno spousta kontejnerů, které můžou něco blokovat, kterým se třeba můžu případně vrátit. A ten Docker cleaning těchto stopnutých kontejnerů nemá úplně vyřešený. Já jsem to řešil takovým šlem. Příkazem Docker PS minus Q minus A, to pošlu do XARX, to pošlu do Docker NM, tak mě všechno zromaže. Takže dokud to je tady v tom listu, tak se to můžeš vrátit a pomítnout to případně. No. Teď už ne. Sorry. Jinak je nová věc, je těžké ty věci s tou vložením, že potřebuji. Co pak stane, když se nabourá ten kontejner, tak je nejlepší způsob, když se vlastně zachválit lomeno Docker. To je prostě nejčistší cesta, jak se zbavit problém. To začít znova. Jo. A další problém, co vidím, je, kde ten Docker spouštět. Nejlépe je, aby to byla samostatná mašina, kterou můžete vy ovládat. Ať to není mašina, kde běží 15 zákazníků, kde běží 20 let kernel, na který šáhat nemůžete, kde běží vůbec jaký file systém. Prostě ať to je jenom pro Docker. Protože Docker bude chtít update Linuxového kernelu nejspíš. Docker bude chtít pravděpodobně jiný file systém. Případně Docker bude, můžete chtít pro Docker úplně jiný operační systém. Koros je takový ukázka Linuxu, který je pouze a jen pro Docker, to není vůbec nic. Tam pustíte jen Docker. A Docker požadat nějaký file systém? Oni začínali s nějakým file systémem, který byl strašně problémový. A přišli na BetterFS, to všichni říkali, že BetterFS je boží. Po chvilce BetterFS je fuj. Teď skončili na AUFS. A teď se bude AUFS je na první, kterou jsem viděl. Další takový těch z těch operačních systémů pro Docker je třeba Rancheros, který má snad 20 MB, to je operační systém. Případně můžete použít nějaký CentOS, nějaký Red Hat Ubuntu, ale že pak na vás. Tak, ty moje demíčka, já je pušnu do rozvoje po a jsem se na to straně, že to upravím, zveřejním i tu svou prezentaci a tady ještě jedna věc, kterou dělali u nás kluci v Ostravě, pláště v tým tajzích, svůj framework postavili nad tím Dockerem pro zprávu kontejneru, pro testování a takže kdyby někoho zajímalo, tak se na to můžete podívat. Já se tady úplně nebudu prezentovat, protože nejsem autorem a ani tomu moc nerozumím. A kdyby někdo chtěl, tak se na to můžete mrknout a to je
Ode mě vše. Máte nějaké otázky? Můžeš všechno nechat. Jsi to? Můžeš všechno nechat, všechno mám otázky. To teda používá v produkci nebo výtok, co byla ta produkci? A produkce to nepoužívá nikdo. Ne, já jsem to teda použil u nás na Continuous Integration, ale pohledal jsem na problémech s interní repozitory, s file systémem Dockeru, s tím, že měl jsem, že naše aplikace běží s Oracle, který je docela náročný a v tom Dockeru není to úplně ono, je to pomalé. Provozovat, jakoby mít data v databázi a jenom tu aplikaci mít, jakoby Dockeru to by nešlo, nebo respektive ta aplikace asi využívá přímo Oracleho. Ta aplikace využívá databázy a najednou, když já budu mít jenom aplikaci v Dockeru a všechny data v Oracle, který bude bokem, tak co z toho mám, skoro nic. Tak snadným nasazením. No, právě, že to moc snadný není, že jo? Protože nasadíš jakoby tu část, jakoby, řekněme, nějaký ten backend, ale v databázi musíš pak pečovat nějak backend, že jo? Prostě a tak, jo? Takže to je... Pak databáze bude sdělána pro všechny. Jak to pak rozdělím? Pak nemůžu rozdělit. A takový experience, kdy to jako je docela známý, tak se třeba Iber, že jo? Ten běží. Ještě jenom co dělat. Iber? Iber, tak si služba, to je naštěvní. Ten běží do kru? Ten běží do kru kompletu. Otázka. Je nějak jednoduše omezit výkon, který se žere celým ten kontajner a tomu stojí. Ano, pomocí parametrů, případně v tom Docker Compose se k tomu příkaz nebo textový řetězec, ten řeknu, ale dej mu pouze 100 MB RAM a jednu třetinu výkonu CPUčka, něco takového. Čili i poměr. To to může Sigurus, tak to nejsi. To nejde použít v produkci, teda kromě Iberu, tak proč je to jako Iber? Ještě to nejde. Iber nemá antitikovou ledovou žíci. A je to prostě komplikované, je to nové.